Dobrý den, dneska jsme v Dobružce, malebném městečku na úpatí Orlických hor a já bych vám chtěl představit byt 3+1, který jde právě do nabídky. Je jen pár kroků tady od náměstí, takže pojďte se podívat. Byt se nachází ve 3. patře 8-patrového panelového domu s výtahem. Jednou z výhod bytu je zděné bytové jádro. Všechny 3 obytné pokoje jsou samostatné a neprůchozí. Z ložnice a z pokojíku jsou okna na severovýchod a okna z kuchyně a obýváku směřují na jihozápad. V kuchyni je dost místa na rohovou kuchyňskou linku a vejde se sem i jídelní stůl. K bytu přísluší i sklep, který je umístěný v přízemí domu, stejně jako kolárna. Koupelna je vybavená sprchovým koutem a vzniklo tak místo na pračku se sušičkou. Ve městě je veškerá občanská vybavenost a výborná dopravní dostupnost všemi směry. Dobružka je tak místem, kde se vám bude pohodlně bydlet po celý váš život. Byt je v tuhletu chvíli volný, takže pokud se vám líbil, přijďte se podívat na prohlídku.